ten na německý hranici. On tam dělal faráře, oni zase štvanici, na takový jako on, co se furt jen smějou. Když je chytnou pod kvěkem, tak se divný věci dějou. Prvního dne pro výstrahu zapálil kostel, ale on se jenom smál a monstranci dnes do lesa. Když mu doma rozštípali židlistů a postel, tak si lehnul do trávy a nad hlavou měl nebesa. Byl to divnej svět a dost divný lidi, některý se ještě dneska doopravdy stydí. Jak ho hnali po vsi a farář se jim smál po cestě a přes pole a pak ještě dál. Pak chytli, vládla dobrá nálada, na krk dali smyčku, ruce dali za záda. Na kopci za vesnicí vysoký strom stál, na tom stromě visel a pořád se jim smál. Před ní se pak chodili koukat na ten zázrak, jak na stromě visí a hlasitě se směje. Třetího dne k večeru, když napadnul sníh, i obecní blázen uslyšel ten smích. Vzal si doma rybičku, šel faráře odříznout, a když to pak udělal, farář skočil na zem. Vzali si svý baťohy a zmizeli v lese, hlasitě se smáli, faráři ten blázen.